Dobrý den, ahoj. Já jsem se pod tíhou současných událostí rozhodla k takovému kroku. Ráda bych založila videoblog pro lidi od divadla, takzvaně. Primárně teda bych byla ráda, kdyby přispívali herci, ale mohou samozřejmě i kolegové z jiných profesí. Protože bych ráda ukázala, že my se teda rozhodně neflákáme a byla bych moc vděčná za vaše příspěvky, ideálně teda videa, ale mohou to být i texty a fotografie, které budou nějakým způsobem podávat svědectví o tom, co děláte právě, protože v mnoha divadlech se stále zkouší, všichni plně pracují a z té situace nikdo z nás není zrovna nadšený. A já bych ráda tady to trochu zprostředkovala lidem, kteří do našeho světa třeba tolik nevidí a mohou mít i třeba zkreslené představy o tom, jak vypadá běžný pracovní den herce nebo jiného umělce, pracovníka divadla nebo obecně v kultuře. A zároveň myslím, že pro nás by to mohla být taky tak trošku zábava a odreagování v těchto nelehkých časech. Tak pokud budete mít zájem, budu moc ráda, když se zapojíte a těm, kdo se tuhle stránku rozhodnou sledovat, slibuju, že mě neuvidí tak často, jenom když si člověk něco vymyslí, tak by měl jít příkladem. Tak proto děkuji vám a sledujte nás. Jsme z kůží na trhu.